Ahoj, já vás vítám u další recenze StatuBase. Dnes si uděláme takovou srovnávačku sošky Jean-Claude Van Damme verzí Krvavý sport a Kickboxer, nebo chcete-li Muay Thai Tribute a Shotokan Tribute. A řekneme si, v čem jsou ty sochy jiné, nebo v čem se liší. Samozřejmě jedna věc jsou fotografie, druhá věc je video jako takové, tak uvidíme, co z toho vyleze, jestli to bude viditelné. Již na první pohled ta socha Kickboxera má světlejší paint. Celý ten odstín té kůže od toho paintu je světlejší a dává méně vyniknout žílám a jednotlivým svalům. I když to stínování svalů tam samozřejmě pořád je. Zatímco u toho krvavého sportu je vidět, že přece jenom ta socha má více takový opálený vzhled. A i ten přechod u těch žil nebo nechtů je viditelnější. Stejně tak bych řekl, že verze krvavého sportu jakoby měla o vrstvu paintu méně a headsculptu je vidět více pórů a vrásek. Pak taky takový znatelný rozdíl je linka u očí černá, kde krvavý sport má tu spodní linku přece jenom takovou viditelnější a ten Jean-Claude Van Damme má výraznější oči. Zatímco u Kickboxera ta spodní linka tam není. A mně osobně se třeba u této sochy líbí ty oči více. Jinak rozdíl také samozřejmě u těch skalptů je ve vlasech, kdy má tu patku u krvavého sportu Van Damme ulízanou a u Kickboxera jsou ty vlasy roztřepené. Kickboxer nasazovací ruce, to je pochopitelné vzhledem k tomu, že bylo nutné tam přidat to sklo. Zatímco krvavý sport je celá ta socha v celku, takže vám přijde zvlášť podstavec a socha dva díly a u Kickboxera jsou ty díly v podstatě čtyři. Oblečení u obou verzí je látkové. Myslím si, že obě sochy se velice podařily, že ten head sculpt je pěkný u obou. Ale kdybych já měl jeden z nich vybrat, tak ochlup u mě víc vyhrává přece jenom ten Kickboxer, co se týče head sculptu. Co se týče celkového dojmu ze sochy, tak naopak bych zvolil krvavý sport. Což asi nepomůžu nikomu tímto tvrzením v rozhodování. Přece jenom, když je někdo fanoušek Van Damme, tak si ty sochy pořídí obě dvě. A nebude mu ani vadit ta podobná póza toho samotného těla. Myslím si, že fakt se ty sochy Premium Collectibles Studio podařily. A všichni fanoušci Van Damme mohou být rádi za tenhle ten výsledek a že jsme se konečně dočkali úctyhodného zpracování Van Damme, co se soch týče. Sošce, kde v tom měřit bych nepotřebný, protože doposud byly pouze jedna šestkové figurky, některé, ať už univerzální voják, anebo JCVD, co vyšel od Enterbay. Takže doufám, že budete mít také radost, stejně jako mám já. Můžete je vidět v našich muzeích, tak se na vás budeme těšit a zase někdy při další recenzi na viděnou. Ahoj.